Kubo, dneska důležitá výhra po dlouhý týdenní přestávce. Jak se vám do toho zápasu dostávalo po takovýhle pauze? Moc dobře ne, no. Tak jako říkali jsme si, že právě po té pauze na ně musíme vletět a nebylo to ono úplně. Na druhou stranu Havířov hrál druhý zápas ve dvou dnech. Bylo vidět na nich asi, že byli spíš rozjetý, než že by je to nějak unavilo. Co myslíš? Asi to vidět jako bylo, ale myslím si, že my jsme do toho zbytečně pouštěli a byla to vlastně naše chyba, že jsme je nechávali hrát. V první třetině jsme to ještě dokázali otočit ten vývoj a ve druhé třetině jsme měli spoustu šancí a bohužel tam nespadlo, pak asi ten gól v té třetí, to tam trochu znervoznilo vás, ne? Tak znervoznilo. My jsme si říkali, že musíme dál hrát svoji hru a věřili jsme prostě tomu, že to uhrajeme. Ty jsi se dneska podepsal pod rozhodující vítězný gól, když jsi nejdřív byl na trestné lavici a potom si vlastně naskočil. Jak se to tam seběhlo? Tak já jsem si tam odpočinul na té trestné a prostě fakt nevím, no, zůstal jsem, protože puk byl u nás pásmo, tak jsem tam zůstal a byl break a prostě dostal jsem narávku, vystřelil jsem gól. Teď nás v sobotu čeká zápas na ledě Ústí, kde jsme v přípravě, se nám moc nedařilo, tak co od toho zápasu očekáváš? Tak v Ústí je velký hřiště, takže s tím je potřeba počítat. A jako každý zápas venku je tady těžký, tady v té soutěži, takže musíme se na to připravit a zvyhrát.